Řeknu ti něco, co už víš. Svět není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš, kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Bolest je dočasný jev. Může trvat hodinu, den, nebo dokonce rok. Ale časem bolest stichne a něco jiného přijde na její místo. Pokud se ale teď vzdám, bolest nepomine už nikdy. Hranice mezi vítězstvím a prohrou může být tak tenká. Jen krok dopředu nebo dozadu a už se to nestihli. O vteřinu se zpozdil a už nechytil. Tato hranice se nachází ve všem kolem nás. V každém tréninku, v každé hře, minutě, vteřině našeho života. Když máš sen, musíš ho uskutečnit. Když někdo prohraje, tak ti bude povídat, že prohraješ i ty. Když něco chceš, běž za tím. Tečka. Nebojte se prohry. Nemůžete stále vyhrávat. Proto se nebojte přijímat rozhodnutí a mýlit se. Musíš věřit, že změna je možná. Jsou dva typy lidí. Ti, co říkají, že vyhrajou, a ti, co říkají, že prohrajou. Samozřejmě oba mají pravdu. Spousta říká, že se chtějí stát úspěšnými. Ale to není pravda. Vždyť oni toho nechtějí víc, než se chtějí bavit, nebo vypadat skvěle před svými přáteli. Většina toho nechce víc, než chce spát. Člověk se nebojí slabosti, ale spíše naopak. Možnosti svého ducha. Světlo nás děsí víc než tma. Hluboko v tvém nitru se skrývá to, čím chceš doopravdy být. Je nutný, aby si pochopil, co ti dělá šťastný. Jediný, co musíš udělat, je rozhodnout se, co to bude a kým chceš být a jak toho dosáhneš. A přesto se znovu zvedneš. Kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Vstaň! Musíte být připraveni v libovolný čas obětovat to, co máte teď pro svoji lepší budoucnost. Většina z vás se taky nestanou úspěšnými, protože jakmile se unavujete, vzdáte se. Ano, můžeš mít talent, ale zkušenosti si musíš prožít. Den za dnem, rok za rokem, trénink za tréninkem. Pokud neděláš ničeho lepší, tak prostě ztrácíš čas. Nebreč, aby ses vzdal. Už prožíváš tu bolest, tak dostaň odměnu za to. Chce to znát svoji cenu a jít houžem na tě za svým, ale musíš umět snášet rány a ne si stěžovat, že nejsi tam, kde jsi chtěl a ukazovat na toho nebo na toho, že to zaviděli. To dělají zbabělci a to ty nejsi. Jsi lepší, pamatuj.
den je nový život. Každá situace je nová možnost. Tak ji využívej. Bariéry jsou jako strachy. Ve skutečnosti je to jen iluze.